chlebíčku díky za 20 vin rovná se 1000 korun, tak se snaž. Ale nevím, jestli tě mám věřit, jo. A tak budu se snažit, jo. Čiči. Nice. Anonymous, GG bro. Stříp, to nás lidi. Ah! Ty kokos. Ty kokos, kámo. Tak to jsem absolutně nečekal. Hele, tady je týpek, vtf, co to je? GG bro. Kámo, přísám, tohle je ten týpek. Tohle, tady je další. Hej, hoši, co to je za hráče v tomhle lobby? Schválně, kdo to je? Mr. Jakubix. Hej, nějak to nestaví. No tak to trolíš, bráško. Absolutně se mi nelíbí to, co tady máš v malíku, hele. Nice, je to tam. Jo, ten měl mega málo HP, GG bro. Takže stopro je tady v tom keři, stopro, koukejte, já teď půjdu kolem toho keře a začne mě střílet, sledujte. Tuturu. Tak ne, a tady, haha, sledujte, ono mě neví, to je čůda, to je čůda. Je ten roztomilej hoši, takový keřák. A nazdar, ahoj kámo, jak se máš? Nevidí mě, nevidí. Kámo, to trolíš! To trolíš! Nazdar! GG hoši, GG. Ježiši, tak to bylo dokonalý. Nech mu ven, ale pozdě. Pozdě. A jako, možná jsem mu mohl nechat venu. Co? WTF? Hoši. Ještě neskočil alert, jo, ale já už to vidím, kámo, chlebíček poslal 1000 korun. Vlastně chlebíček poslal předtím donate, myslím 20 a řekl, že když vyhraju, tak pošle 1000. Já jsem na to úplně zapomněl, ty kokos. A WTF, a on to fakt dodržel. Chlebíčku, kámo, díky za 1000 korun, chat, poprosím nějaký srdíčka do videa, teda do chatu. Že chlebíček mi poslal tak velký donate, kolik mi vydělá jedno video, takže to je jako hodně. Díky moc. Chlebíčku, ty kokos, díky za 1000 korun. To je největší donate za poslední půl rok, rok možná, co jsem tady dostal na YouTube, kámo. Díky moc, chlebíčku. A jsem rád, že jste to dodržel, že jo. Díky moc, kámo. Chlebíčku, díky moc ještě jednou za 1000 korun, ty kokos. Je to jako hustý. Top donator, jako jo, hele, chlebíček je top donator.